Asi tradice česká. Asi Instagram. Spoustu různých dalších sportů, třeba jezdím na kole nebo chodím ven s naším psem. Tak určitě banány. Nějakou drahou dovolenou. Nejspíš fotbal. To asi nemám úplně oblíbenýho sportovce. Nejspíš někde třeba ve Švýcarsku u jezer. Asi Outer Banks. Nějakým vrcholovým sportovcem? Tmy. Julian Alfredovou, která je teďka nejrychlejší žena na světě.